Takže vás všechny zdravím u svého dalšího videa. Dneska budeme testovat tyto single shoty s názvem Duro Colpo nebo Duro Colpo. Je to nejspíš italský název, jak jste si podle barev mohli všimnout, takže úplně nevím, jak se to čte. Každopádně je to od firmy Vulcan a to Lindros nevím, proč to je asi to nějaká spolupráce, to nevím. Můžete tady vidět 100% Italian Power, takže je to prostě italská výroba, asi. Když se na to podíváme, tak single shoty vypadají teda takhle. Dost se mi to líbí. Máme jich tady 6 v balení. Dneska si odpalíme 2 až 3 kusy a to, co nám zbyde, tak to dáme do soutěže. Pokud byste měli zájem o soutěž, tak na toto video dejte 666 lajků a uděláme pak pro vás nějakou soutěž ve spolupráci s e-shopem Pyro SR. Když už jsem u toho, tak na e-shopu Pyro SR můžete kupovat jakoukoliv pyrotechniku a určitě nezapomínejte používat taky můj slovový kód, abyste ji něco ušetřili. Odkaz na stránku a i slovový kód budete mít v popisku videa určitě tam nakupujte. Tak, single shoty teda vypadají takhle, máme tady takový podstavec, jsou celkem těžké, myslím, že to má 30 mm průměr, je to kategorie F2, takže minimální věková hranice je 18 let a je v tom 13,5 g slože, což není úplně moc, ale když to takhle mám v ruce, tak to jakože působí celkem dost těžce. Tak víc vám takhle na úvod asi k tomu neřeknu, počkáme až se venku setmí, a půjdeme si to odpálit. Jsem na to fakt zvědavý a zajímá mě, jestli to bude lepší, jak Dumb singleshoty. single shoty, protože jsou celkem drahé. Tak uvidíme. Na konci videa se to samozřejmě dozvíme. Takže lidi, přesunul jsem se ven, už se nám teda hodně setmělo, vzal jsem tady nakonec dva single shoty a mám tady pro vás dneska novinku. Momentálně testuju dálkové odpalování pyrotechniky, které můžete vidět tady a chystám z toho teda video, kde vám všechno popíšu, ukážu, otestujeme si to a tak podobně. vyjde to jako hned příští video, takže pokud vás to zajímá, určitě se hoďte odběr, ať vám to neunikne. Po případě si můžete i zapnout zvoneček, abyste dostali i upozornění na nová videa. já jsem se rozhodl, že teda jednu, jeden single shot si odpalíme pomocí toho dálkového odpalování a druhý si odpalíme jen tak. Takže já to jdu zapojit. kdyby vás zajímalo, jak se to zapojuje, určitě to uvidíte v příštím videu, takže Zatím. Tak jo lidi, máme teda zapojeno, teď si testujeme, jestli to máme správně zapojeno. Ano, svítí nám zelená dioda, takže to máme správně zapojené. Teďka jsem to přepl, aby se to zaplo, aby to bylo odištěné A stisknutím tlačítko to teda odpálíme, takže já se jdu vzdálit a jdeme rovnou na to. Snad se to povede. Tři, dva, jedna, teď. Ano, hoří nám to super. Ty kokos lidi tak od toho jsem čekal úplně něco jiného. Buď, že to udělá ohňostroj nebo titanovku, ale tohle bych přirovnal k tomu no sound, ale za mě jako super věc. Udělalo to píšťalu, krásné světlice tam byly a ještě nahoře nám to tak zarotovalo. Za mě fakt super efekt. Lidi, stala se mi taková věc, teďka jsem právě odpalil druhý single shot a bohužel jsem to nenatočil, takže se omlouvám. Ale musím říct, že je to fakt super věc, určitě můžu doporučit, pokud se k tomu někde dostanete a a za mě fakt luxus. Takže tohle by bylo všechno z dnešního videa, doufám, že se vám líbilo, mějte se fajn a čus.